Musím říct, že bylo výborný klima uvnitř týmu. Byli tam hráči, kteří měli zkušenosti a byli tam hráči ze střední generace, ale i ti mladí. A celkově ta chemie v tom týmu byla výborná. A myslím si, že to vycítili i fanoušci, kteří stáli při nás. A ta sezóna potom postupovala krok za krokem směrem k úspěchu.